Máme to. Vilma. Už ani nemusím ďalej hľadať. Čo kto odpísal? Pokávať si fajn, buchta, stav se, potrebujú sekretárku. Ček! Tebebe! Dobrý den, mladý pán! Čo je? No, tak vy ste písal na tie internety, že sa mám zastaviť, že hľadáte sekretárku, tak som došla. A ja som... Ja nepotrebujem bábu na hlídání. Čo je to to? No, tak, no. Ja som z toho úplne v piči. Ale tak aký to máte slovník pre Boha, však rúhajte sa, veď pán Božko vás počuje. Kurva, jo, čo? No pán Boh pre Boha. Ako chceš, vnúčik môj? No tak hele, tamhle je bankomat na benzínce, tak tam teďka dojdem, pěšo. Jasný, v klidu, v klidu. Hlavně klid. Mne napadlo, že sa otočím a úplnem mu to auto. Tak vy nejdete to na nějakou, budete vykrádat, ale šup šup, to musí být haja. Haja! Daj hore ruku, ty pásmek malý! Okamžite! Okamžite výstup, zastav! Jau, ty skurá! Nestrílaj po mne! No pome, Richard, rýchlo! Pome, pomoz ma! No pome! Debil, ne, dopredu! Wow! To je jazda! Kurva, Richard! Čo robíš, kurva? Chceš ma zabiť? Prosím, ja nechci skončiť nemusíci, jo? Neboj sa, Ryško! Já jsem p***či. No ty dobrá páma, ty vole. Tak toto bude ještě sranda, PJ. Kdo tam huláka ze zadu? O, aký urastený mladenec, no dobrý den, dobrý. Já jsem PJ babi, čau. Já ti dám takú babi, že ta tu skopem do kuličky a prehodím ta cez ten plot hned. Čo si myslíš, že si taký urastený, že drzí budeš na mna? Ne, však pekné máš oné okuláre, kde si kúpil? A co by se v tom obchodě dělal? No však to. Taký hajzli mali zasraní, oni ma donútili. No, ja som sa tam zrásla od strachu, proste oni mi dali voláku tú pištol, či ak sa to volá, do kabele a že tam musím ísť voláky trezor, mi dali otvoriť, či čo ja nevím, a oni sa mi vyhrážali, že ma zabijú. Flashback. Na zem! Na zem, ty potkaný pes, okamžite, ani sa nebohne, to jasné. Prepadnuté. No, takto sa to robí, no už som na to prišla. Pomoc! Pomoc! Pomoc, pani! Poďte, prosím, pomoc! Pomoc, pomoc! Jau! Pomoc! End of flashback. Ja som doletela možno pred dvoma dnami. Pred dvoma dnami. To sa nedá, ty kuku. Tato, čo mi fotí, kolena? Nezder, nezder, seniorita. Však to som mala byť v ženskom vezený do hajzlu. To dojebali, oni ma do zlého vezenia dali. Pani, řekla ste to špatne. Je to pertrochanterická zlomenina. No, však to znamená teda, že ta bola nohy, tak sa daj a odvezem ta. A to je přímo na centrálu, nebo na vás? No to je přímo na mňa. Však ja nevím, jak to tu funguje, som sa zamestnala 5 minútami, dali mi auto a že chod sa voziť. Ja chcem zarobiť peniaze na moped a ne tu. Ja mám Harley. Ešte jednou, prosím vás. Že či sa môžem povoziť na tej Harlejke, že ja jem tú taxikárskú robotu, lebo všetci ma tu ignorujú, kurva, v meste. Do boha, čo robíš, ty debil, nevíš šoferovať, kurva, vytáhnem ta z toho auta, hneď ta zmlatím. Vystup! Vystup, som povedala! Vyjebec! Ešte chceš dostať? Tu máš! Kurva, jaký bičlep. Žiadne tahy na mňa neskúšaj. Nebojte, nechte môjte. No, tak to si ma urazil, ale nevadí. Dobre, a ju, aké máte šaty, to kde ste kúpila? V obchode tady. No ja vím, že v obchode nejsem jebnutá. Good night, tonight gonna be a good night. Čúvaj ma, vnúčik, nemáš náhodou taký penášky pojičať? Dvoječku. Dvoječku? No, to je pohodka. A viete mi teda požičať, kľudne mi to dajete do kabelky na ten nákup. Ďakujem ti veľmi krásne, to môžete dať do kabelky, nech pôjdem na nákup. 150 má, čo ti jebe? No ďakujem, vnúčik, no neviem, čo za to nakúpim, ale dobre, budíš. To by mohlo byť na nejakú dobrú bábu. Ó, výborné, tak tá bude aj s hrozienkami. Ideme! Čo umím? No tak, viem piec, viem utekať pred federálnou policiou, sem tam viem si požičať peniaze z obchodu. Ukážite raketu. Nerob, čo zrobíš s tým benzínom? Ty hajzel, nerob, ne, čak mi to celé zapalíš. Ne, pusti ma! Pusti ma, ty zasran! Nezapáli, ja verím, že to nezapáli. Počúvaj ma, pusti ma, boha, lebo takú ti nebem, že ta vystrelí až na tú dálnicu tam hore.
No dobre, dobre ty to... Opováž! Ty Galgan! Nerob! Krista, môj moped! Nerob! Raketa! Čo si to? Tuto je raketa, no? Ty počúvaj ma! Tuto je raketa! Ty zasran! Ukáži ty na zem! Aj ty! Vyrúte tá, prosím te. Sadni si na zem, kurva! Vidíš, a teď to máš pravú raketu. Není to čierne náhodou Markusové auto? Ale ja to neviem, že? Ja to ako Vilma neviem vlastne. Tak musím zapaliť všetky tri. Vybuchnú? Vybehli von. To je moje auto, vole. To je moje auto. Ticho. Počúvaj ma, nebudr si Galgan, lebo ty zlamem tie okulárky. Ano, ale v kavovare, vnúčik, ty štrúdel neurobím. Kurva, nechodil si ani na základku, že nevíš, jak sa štrúdel má upiec. Ja som rozumiel kávu. Jesus, táto mládež dneska, hlavne, že máš auto drahé. A že si dočmaraný. Štrúdel trvá tak, ja neviem, pol hodinku upec, tak ho donesem túto slečne blondatej, čo má boky a kone, antilopka, ja tak skáče, tak si cupka. No ja som jej slúbila. Slúbila som jej slúbila. Počkaj, bola do mi motorku asi ujebal, som počula, jak naštartovala. Jaj, to je to auto. No dobre. Ja už oné, nepočujem. Pán Rupeš? Počkajte, ja mu zavolám. No dobrý deň, vy ste pán Rupeš? Andrej Bureš. Ja si mám Bureš, držme sa teší. Á, teší ma, Vilma Parkinson moje meno. Ja by som chcela otvoriť pekáren, ale ne tak hociakú pekáren. Ono, ja tam budem píct koláčiky, viete, pán Bureš? Áno, áno. Ale popri tom... Čo to kurva? Čo sa to stalo? To čo sa stalo pre Kristove oči? Vidíte slečna? Odjebal ho vietor. Prosím? Ježišmane, vidíš to, co vidím ja. Čo sa tam valajú pre Kristove oči? Čo sa deje? Pre boha takého fešaka, nepamätať si ho to, ne? Akože sa... jenom aj hnednú. No už neviem, či sa viac dá. Nefetuj už. Se do kurva na tom pošku slušie už, ty vole. Říkám ťa do píče celú dobu. Nenadávaj kurva. Jak si to chováš ke svý babičce? Tak ja vám viete čo poviem, ani sa s ním nebavte, on je hulvát, smrdí a nesprchuje sa. Minule mal osrané trenky, 3 týždne a viete čo spravil, otočil ich naopak, že môžem ich nosiť ďalšie 3. Už idem, ty humusák nechutný. Stavím sa s tebou o $5,000, že všetky auta skončia v hajzli, lebo bude veľká zrážka. Netrúpte, však ho zebudíte. Chceš vidieť, tak se vyrobí škoda. Za $100,000 během vteřiny? Ja presne viem, čo chceš spraviť a bola by to sranda. Dívej. Ty jebe. To je brdel, ty si fakt tebe fakt Markus, na tú plešinu. To akože ja keď otvorím šperhákom auto a vystupím z neho, tak sa vždy zamkne. Vybuchlo to. Chápeš, že sa mi nedalo dostať naspäť dnu? Jak to? Lebo to auto sa automaticky zamklo. Tak si jebá, vole. A ja som odkiaľ mala vedieť, že to má automatický systém. Pekné, môžem sa posadiť dnu na chvíľu. Wow. A mne bacha, jo? No jasné, tu sa úplne inak sedí, jak v tých klasických autách. No, presne tak. Už ste nevieli a v Lamborghini. No ne, ale teraz sa povozím. Ne, bože. Haló, sme za ženskou. No, čo máš, mám vnúčik? No? Mám super auto na predaj. Ty svinie stará, vole! Však čo robíš? Dávaj pozor! Ešte, ty svinie, tu stáduš s kúrou starou hlavou, ty vole, do prdele! A tu sa nedá sadnúť dozadu. Dobrý, tak si boli prdel. Čau, teda. No hovno, zostan tu! Galgan! Hele, ukáž plenky. Ja tak viem. Ja ťa vezmu sebou, ale ukáž plenky. Nemám plenky! Ďalej, ukáž plenky, pôjdej se mnou domů. Vieš čo? Ďalej. Ty svinie stará, ty vole, jebe ti.
Nerob! Pojď sem! Prestan! Pojď sem! Nehaj ma! No? No kde jsi? Ty svině stará! Tady bohukaj policajti, já tě zastřelil tě potkám! Šmrr! Podozřelá z čoho? Já ti řeknu hned, co si podezřelá. Nehaj ma, ty agresor. Tak nemusíme nic řešit, tady stará paní už je, má Parkinson, víte, ona má taký takový příjemný. Prosím, no lenže ty vyzeráš tež, že jsi trošku pozabudnutý. Krávo stará! No dobré, ty zasran, šedý vo vlasy, tak ty budeš praskat nám na policajtom, ty hajzel, čo máš 5 rokov? Drž hubu, Pleško! Drž hubu, Pleško! Nechal si ma tam, ty hovado, čo si si myslel? Nehaj ma! Ano, jak ja teba vtedy, keď si mi podpalil moped, ty buzera! Proč mu budeš skradlo touto, ty vole? Ty mi dlžíš 10 za to BMWčko, budeš je malý zasran soplavý, že volá policajtom? Ano, no dobre, dobre, zavolaj ich. Tak čo? Ale prestaň, lebo ty... Opadajú ty tie šedivé vlasy. Ty pičo dostala, neser mě, kurva. Lebo čo? No tak vystup. Tak vystup, ty hovado. Nebo čo? Vystup, ty šedivé prasa. Čo nám na... Čo? Čo budeš? Prestaň. Já mám piči na těch policajtov. Co? Okamžitě ji zahodíš. Chod, chod, Big Boss, chod. Riešime to jednoducho. Tuto pán Budeš mi dá vstupný kapitál na biznis a všetky vám upečem taký štrúdel, že na všetko zabudneme. Já tě na ten zasraný štrúdel, kurva, seru, bábo. Ty, však ale ty to oznámiš najprv policajtom, až potom pôjdeš zabíjat, lebo si dosraný 5-ročný chlapec na pískovisku, víš čo tak... A ty jsi taká stará p***ča, která neví, co se děje vůbec ve světě, ty kokoda, neví, že teďka seš nějaký autě, rozumíš mi? Kurva, neurážím bábu, ty vole. Ty vole, to tvoje bába, ty vole. Jo, tak proč ještě sedete, ty vole? Ty čůrak jste mě chtěl domáš zažovat, kápeš to? Tak ho zastřelo! A já tě tady znovu, víš za co jsem tě tady znovu, ty debile? Víš za co? Protože mě sejmeš, jo, víš mi dvakrát, dvakrát mě sejmu. Ty vole, ty idiote, ty vole, do prdele, tak popadu. Já jsem se chytil motorky a potom jezdíš kolem ksichtu, ty vole, motorkou do piče. Já jsem se chytil motorky ani piču, ty debile, ani piču. A dávaj pozor, nemůže mě jít, ty mě sereš, ty mě sereš, ty mě tak sereš, kurva. Děláš pičoviny na ty motorce, jenom víš, že řídit. Nechápu, proč vůbec řídíš motorku, když mi řídit ani auta. Velký chlapec. Dětku, a posraš si se do plnek teďka. Tak, no. Dívej. A dědek jde. Nesle, pojďme mu zabávat. Hle. Papa. Papo, ty jsi vyhrála, budeš ještě zavřeli. Ďakujem vám, chlapci. Takže typkovi švihnete auto a jako jediný ho odvezou na PD. Denis, sorry, kámo. Tebe je... Kurva, čo sa deje? To je jak môj malý oný psík, ktorého sa mala v Chicagu, tež takto sa krútil. No, haf haf len potom dostal porážku, chudák, museli sme ho zakopať 2 metre. A so mnou by to chtelo víc. No dobré, aké autičko si pojičáme, chlapci, dneska? No hlavne ne, to je žlté. A to je pekné, kurva, no. Cica, poďte. Filipko, skúsi osloviť, ty máš taký šarm. Kurva, nie. Tebe. No ahoj, Filipko, som ti písal SMS-ku. Ty kurva, stará, vypaď z auta okamžite. Dočkaj, pomozíme sa. Ty si mi to nabúrala, nebo čo? Nie, nie, ja som ti chcela ísť povysávať a natankovať. Mašľu som ja počul. Jaj, vy ste mašľu hľadala, to som si robila srandu. Sme sa pri ďalšom roleplay. Moc a majte sa krásne. Takže mládežníci, počište, vítejte u tohohle mýho prvního videa, jmenuji se Jeff, ja som tady v Los Santos novej, stará mě vykopla, víte, jak sem přilít, že bych si tady užil ještě poslední roky svého úžasného života. Víte, já možná vypadám jako mladík, ale ve skutečnosti už mi to je hned na 67. rok. To je opravdu nádherný, ale... To je... Ať tady to je dobrý, protože tady to mělký určitě. Pomoc, Damian! Damian! Ježíš, někdy to já nemůžu plavat! Kurva, ne, opravdu nemůžu plavat. Ne, pomoct! Damian, hledaj sem! Nevím!
Ježiši Krista. Je mi doňko zima. Jako správný ostřílený wrestlingový zápasník si Jeff právě jede pro svůj outfit, který bude volně inspirovaný jeho uniformou ze války ve Vietnamu. Berem to, protože jinak tady budeme ještě hodinu. Já vás všichni zdravím. Tady je váš národní hrdina Army Man 69. Dneska jsme se tady sešli, abyste sledovali můj triumf nad tou mexickou špínou. Pablem Léčo, hejte mě všichni. Doporučuji všem sadit prachy na velkýho Armymana 69. Já vás poprosím ještě na chvilku ven. Jak ven, vole, co jsi to řek? Drž hubu, vole. Tady mám proslov, vole. Prosím, Armyman, pane Armyman, prosím. Pane Jeff, poprosím vás ještě na chvilku ven. To neposer, vole. Dostanete prostor, prosím, ještě na chvilku ven. Ty vole! Ty je co, MJ, mám tě zvednout? Ta-ta-tam! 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 A veteránovi americké! Ty sráči! Pokud chcete... Dobře. On se to lokuje. Nelítej tam! On se to lokuje. Ono se nedá loknout, vole. Čo je kurva? Počkej ty svině! Dělej, pojď! Dělej! Dělej! Ještě jednu! Ještě jednu dělou! Kurva! Má větší damage, no. On dělá ty shiftový ty, vole, on dělá ty shiftový údery. Poslouchej mě, ty mečičkej zmrde! To máš za to kolo! Ty k***o! Tak, dámy a pánové. Máme tady ležícího Jeffa, který nejeví známky. Ještě tak mi to prosím tě natankuj, ať ti to pak dám, až někoho zkásnem, jo? Jasně. Natankuj mi plnou. Jo. Já ti taky pak natankuj plnou. Že jako jsem je sympatický. I nos trošku sedí. To je opravdu zbraň. Je, pozor! Pardon! Pardon! Je on něco? Ty jdím se taky. Je on něco? Jdím se taky. Taky. Za to, že máš jak mé oči, tak ho hned on ne. Já se strašně omlouvám. To bylo za Bobby, jo. Já kdybych to měl za války, tak já to skončím tu válku normálně sám. Za Bobby, jo. Já bych jim děl... Za Bobby, jo. To je v pohodě, za Bobby, jo. Skoro mu krgo nepodrezal. Je vám něco? Nebuď, chápeš. Víš, co si myslím? Poslouchám. Že máš moje kolo, ty sráči. Že ty vole. Nazdar. No, nevěřte asi kolem jdoucím jen tak. A vy to nepojete prověřit, seržante? Pojedem. Můžu jet s váma? Nemůžete, protože u nás v vozidle civilisté se vozí pouze vzadu a jenom podezřelé z nějakého trestného činu nebo přestupku. No, tak já jsem určitě z něčeho podezřelý, tak byste mě hodit mohli. Pojďte se mi do křichtu, říká, já musím říct, že být podezřelý, víte kolik jsem odkragoval rákosníků ve Vietnamu. No, a co teď? Podej. Teď už jsem podezřelý, teď už byste mě mohl vzít sebou? Ne. Co děláš, co se děje? Au! Co mi mátíš, debile? Na co díváš, frajere, na co díváš? Nech mě bejt, kurva! Ty jen tak sleduješ? Ty debile, a co jako, jsem si přijel, vole, za čerstvý vzduch, ty idiote! Pojď pařit, vole! Krejte mi záda, krejte mi záda! Ne, ježiš, pane Koks, pane Koks, ne, slezte, ježiši! Pojďte zpátky, pane Koks, hned, prosím, vidí mě? Zpátky. Zatím ne, ale pojďte zpátky. Okamžitě přelezte ten pult. Já už jsem tady dneska vás vytáhnul, ty byla z takový... Nefoje! Brindy, prosím vás, pojď, přelezte ten, nechte tam ten donut, já vám koupím donut. Pojď, přelezte a ten donut, dáte dva. Mají tady jahodovej. Já vám koupím klidně tři jahodový. Mají tady oříškovej s polevou, plněný. A mají tady ty růžový, jestli chcete růžový. A ty s špičkama takový. Ne, prosím vás, pane Koks, přelezte ten pult zpátky. Já... Co tam děláte? Je, pardon. Pardon, já se omlouvám. Já se omlouvám. Pojďte. Už zpátky, to jsem jde, omlouvám se. Já
normálně jako. Prosím. Pardon? Já vás poprosím, abyste to vypal. Děkuji. Samozřejmě, já jsem veterán. Co se v mládí naučíš? To víš? Jako jaký veterán, čeho? Já jsem byl ve Vietnamu mladý. Jo, tak a vy jste tam myslili na kole hodně, jo? Ne, ne, ne. Já jsem tam házel napalm z letadla. Jo, napalm z letadla? 9000 potvrzených zabití. No, tak to je v pohodě. No, chcete vidět fotku na telefonu? Ukažte. Jako vy máte vaši fotku z Vietnamu, jo? Co? Mám jít dávno, podívejte, ale tady. To jsme my, prosím vás, normálně pod vrtulníkem Apač. A já tam nesu. Já tam nesu ten, no to byl takový první Apač, víte, to byl takový prototyp. A já mám tam, jak mám tu helmu a na zádech mám ty, No, ten baťůžek, to jsem já, za mladá. Tady opět Jeffrey Cox ze Fiesel News, nyní můžete vidět květiny, které se prodávají v pillboxu, tady to prosím vás jsou všechno falešné květiny, vydávané za 100% biorozložitelný organický materiál, ve skutečnosti se jedná o plastikové výrobky z východní Číny a severní Koreji, při hranici je skládají a sešívají děti tyto květiny a potom je importují zde do Pillbilly Hills nemocnice pillbox, jak to je, kurva fix. No, jste mi svědky toho, že komunismus opět zavládá a že opět se rozšiřuje i v těchto suvenýrových obchůdcích, které se nějakým způsobem snaží infiltrovat infrastrukturu našeho administrativního systému. Sledujte naše zprávy pro více šokujících zjištění. Zpátky k tobě do studia, Gáby. Jedem. Dobře, jedem. On s ním dojede, to je pohoda. No my máme problém, Pablo! Kurva! Kurva! Ty kreténe! To píči, vole! To vůbec nereaguje, to má neresponsivní řízení! Stát se zapomenem na to! To prdele! Zakare! Kurva, vole! Zakare, mluv na mě! Pablo, ty ani zvůz to vzdělej! Já jsem to žičil. Kurva, si jeste kerenko! Našel na otěhu tak. Hlavně stojíte na tý červený čáře, to se nesmí! No, přesně tak. Tady je mrší, co děláte? Je tady hodně, no. Ne. No. Jsi tam namaloval ty tu červenou čáru, nebo co? No jasně, jasně, já jsem přišel s červenou fixkou a začal jsem tam malovat na obrubník. Koukej si to překparkovat mladý, nebo za vám policajty. A nebo to odtáhnem hned. Já tě odtáhnu, ty vole. Koukej. Ale ne, píleček, no. To se nedá dodžinout, vole. Pojď, ještě kurva! Tuhle. Ty vole! To se nedá, vole. Organizátor. Ne, pojďte, fajt, pokračuj! To se nedá, vole. To se nedá fajtit, hoši, reálně, to je úplně píč, jako. To fakt nejde, to je jako RP dobrý asi, ale jako ten fajt reálně není vůbec jako... Čukejte to tam! Už to buďte, takže oficiální licence. Kotahu vozidla, město Los Santos, district, vy to znáte, pište to tak. Udělena, jaký je datum? To je trestný čin, pane Cox. A jaký trestný čin? Musím vás, skauti si dělají průkazky každý den a nikdo nad tím nehne ani prstem, teda brvou. Ale... to ne... Tady máš šušenku a píš, takže. Udělena... Kvalifikovanému řidiči, řidičák ten mám tady, oprávnění C, kvalifikovanému řidiči, Jeffrey Cox, ne. Narozen, blablabla, to už tam taky si doplníte. Pane Cox, jestli si chcete založit společnost, no. Tak musíte, jestli na tom chcete vydělávat, tak musíte mít licenci. No a kdo mi udělá? Úřad. Proč vás říct, na tom úřadu dělají samý dobylové, když...